Ahoj děti, jsme na straně nadepsané E, plný kruh a pokračujeme třetím cvičením. Víte, co se bude dít teď? Ano, čtete zadání. Děkuji. Slyším přečti řádky. Vy už si připravujete, ano, záložku, nebo někdo má bílou pastelku, takže podložte první řádek a jdeme číst od leva. Tak, čteme slabiky. Pozor na motýla, pozor na kytičku. Me. Tady to bude dlouhý. Me. Le. Le. Me. Le. první řádek, posuňte záložku pod druhý a zleva můžeme ukazovat a společně číst. Zase pozor na motýla, pozor na kytičku. La. Má. Me. Le la, la, me. Společně jsme přečetli oba řádky, nyní přerušíte video, celé cvičení přečtete samostatně, vrátíte se a budeme ještě procvičovat. Prosím, držím vám palce, přerušte video. Děkuji. Ještě jednou pro kontrolu přečtu já. První řádek me me le le me le le a druhý řádek la ma me le la la me a jdeme procvičovat interaktivním cvičením. Minule jste si stěžovali, že to bylo pomalu. Tak jdeme rychleji. Me. Me. Le. Le. Me. le le la ma me le la la me Me, výborně, tak perfektně procvičené. Šlo vám to, i když to bylo rychleji, tak já už se těším na další cvičení.